A s pomalu končící zimou a očekávaným oteplením příštích dnů se začínají probouzet klíšťata. Encefalitida, kterou člověk může kvůli ním onemocnět, má právě v Česku jeden z nejvyšších výskytů v Evropě. Vážné infekční onemocnění napadá mozek a může mít taky dlouhodobé následky. Na podrobnosti doplní z Brna. Barbora Telfrová. Barboro, teoreticky už by tedy měla být první klíšťata v přírodě aktivní. Potvrzují to i přírodovědci v terénu. Dobré poledne, ano, tak zrovna dnes se vyrazili do terénu právě hledat a monitorovat ten výskyt klíšťat. Za hodinu toho takzvaného vlajkování, toho zhánění klíšťat, jich našli zhruba 6, což ještě není tak vysoké číslo, ale ono taky v posledním týdnu ještě ráno vždycky trochu mrzne. Takže příští týden, kdy opravdu už i ty ranní teploty budou vyšší, očekávají ta čísla mnohem vyšší. Česká republika skutečně patří v Evropě mezi země s nejvyšším výskytem klíšťové encefalitidy. Pro zajímavost, loni v celé České republice na 630 nakažených, nejvíce v Jihočeském kraji, ale hodně poměrně i tady v Jihomoravském kraji, to bylo 50 případů. A poměrně jednoduchá prevence tohoto onemocnění je očkování, které od loňského roku proplácí vlastně zdravotní pojišťovny lidem nad 50 let. Ti to tady mají úplně zdarma. Například Všeobecná zdravotní pojišťovna dokládá, že za ten loňský rok se v této věkové kategorii 50+ zvedl ten zájem trojnásobně.